Šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšír ze sci-fi novely Fícký detektiv Arfox Gibbainhulu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Foré a tohle je podcast věnovaný Artforkovi. Já nevím proč, ale získal jsem dneska dojem, že by se snad tahle epizodka mohla jmenovat Rozbitý hrníček. Něco jako mohlo by se stát, že vám spadne hrníček. Nebo spadne někomu jinému. A nebo zkrátka narazíte na hrníček, který je rozbitý prostě. Říkám to jenom proto, že tady nehraje roli to, jestli jste to rozbili vy, někdo jiný, nebo jestli se to rozbilo samo. Že je to vlastně jako jedno. A říkám si, když se na ten hrníček budu jenom jako dívat, jakože se rozbil, a pak ho nechám být, jakože je rozbitej. Třeba je hodně rozbitej a nedá se s tím nic dělat, ale stejně nic neudělám, ani to nezametu. Nebo to je rozbitý jenom málo a stačilo by možná nějaký lepidlo, nebo to zdrátkovat, nebo to nějak prostě opravit. A já přesto to nic, jako s tím nic neudělám. A pak úplně nějaký čas a já se vrátím do toho místa znovu. A nebo na to někde narazím, protože kdo ví, třeba do toho kopnu někdo jiný a já jdu a najednou zase šlápnu na ten střep toho hrníčku a teď mi teče krev z paty a já se rozčilu. Možná mě to bolí. Říkám si, kurňa. No jo, ale já jsem předtím nic neudělal, já jsem to tam nechal ležet. Můžu se tě rozčilovat, že jsem na to šlápnul. Můžu se rozčilovat nad svou hloupostí, dobře. A to je jiná věc, ani to vlastně jsem jakoby nechtěl zmínit. Ale co když uteče ještě jakoby víc času? A já znovu narazím na ty střepy. Ale hlavně mám teď žízeň a divím se, že není z čeho bych se napil. Teď chci uhasit svou vlastní žízeň a rozčiluju se, že ten hrnek je rozbitej. A já mám přece žízeň. Tak co si to dovoluje být rozbitej? A ten posun, že teď už se nejenom rozčilu na to, že je to rozbitý, ale ještě implikuju, že to dělá na schvál. A nevím, no, teď mám pocit, že uteče jako ještě víc času. Mnohem víc času, že i zapomenu, že to byl kdysi nějaký hrnek a jsou to prostě jenom střepy. Jsou to jenom nějaký střepy, které už nedokážu ničemu přiřadit. A já na ty střepy narazím znovu. Nejenom, že mám žízeň, ale k tomu začnu mlít něco o tom, že by to měla být konvice. Že by přece tohle měla být konvice a měla zalivat moji zahradu, protože moje zahrada v tuhle tu chvíli je zarostlá. A jak je zarostlá, je přerostlá, přebujelá, ale zároveň vyschlá na trout. A já se rozčilu, že tohle není konvice. Takže nejenom, že možná jsem to rozbil, možná někdo jiný. Vina, Bůh ví, kde leží. Ale nejenom, že jsem se na to jenom díval, neopravil jsem to, nezametl jsem to, neroztřídil jsem ty střepy, neslepil jsem ty střepy, nezdrátkoval jsem ty střepy, ale já jsem se vlastně jako později se rozčiloval, že jsem na to šlápnul. A pak dokonce, že to není spravený, když mám žízeň.
A nakonec bych chtěl, aby to byla konvice, protože nemám konvice, kterou bych zalil zahradu. A ještě pak řeknu, že je to teda pěkně blbá konvice teda, když je rozbitá. Protože už jsem dávno zapomněl, že to jsou střepy nějakého hrníčku. A dokážu si ještě představit, že se stane to, že té konvici, protože to už není hrníček, je to prostě konvice. A té konvici řeknu, hele víš co, klid se mi z cesty. Jako kdyby ta konvice, rozbitá konvice, co je vlastně rozbitý hrníček, jako šel do té cesty, tam přece celou dobu jenom je. A teď já jsem přišel a rozčluju se a říká mi, ať mi jde z cesty ještě navíc. Jdi mi z cesty, jdi mi z cesty. A z nějakého důvodu zasáhne vyšší prozřetelnost, asi foukne vítr, nějaký poryv větru, kdo ví, nebo přijde déšť a ty střepy smije stranou, to je pravděpodobnější. Když jsme tady ve sci-fi walkingu, takže má klidně vítr, poryv větru, ty střepy všechny odfoukne pryč. A teď tam stojím a zase se rozčiluju. Kde jsou? Jako kdyby mi na nich záleželo. A přitom mi na nich celou dobu vlastně jako kdyby nezáleželo. Záleželo mi celou dobu jenom na sobě. Říkám si, je takovýhle artwork. Protože artwork se taky často rozčiluje, když se mu něco nedaří. Ale mám dojem, že artwork se rozčiluje vždycky jenom sám nad sebou, nad svou neschopností, že se něco jako nenaučil, že něco nezvlád, že to je jako zcela jiný případ. A chodí mi něco jako nezlobme se na artworka za to, že se rozčiluje, nad tím, že něco nezvlád. On si to třeba časem odpustí, anebo taky ne. Možná bude zajímavý ho teď sledovat. Možná, že to je moje tvrzení proti tomuhle tvrzení. Možná bude dobrý teď artworka sledovat v tom příběhu, který se odvíjí, jestli se chová tak, jak jsem popsal v případě příběhu o rozbitém hrníčku, anebo jestli se chová vzdělanic. Třeba jako nějaký geek, geek, eek. Kdo ví? Uvidíme. A než se s váma pro dnešek rozloučím, tak mě chodilo ještě nakouknout do tématu dimenzí, protože v druhé kapitole, kterou máme za sebou, kterou jsme si přečetli, se hovořilo o tom, že se podvodnici potápí do dimenzí a většinou jsou to dimenze, které jsou nějakým způsobem zhroucený, propadlý. A když vezmu příběh artworka, první část, tedy výchozí bod, což je podtitul, tak tady máme 19 bezpečných dimenzí. Moškvencír, což je uzavřená dimenze, o té jsme už hovořili minule, Torovan, dimenze, kde se nachází Natrabal, Mušeremi, Eugene a planeta FX6V. Tantarolá Bolejsí, to je jedna z nejchudších dimenzí v celém vesmíru, nicméně v celku míru milovná. Pak je tam Hakvana Taka, která oplývá velkým počtem multigalaxií a slušným obsazením velkých i podružných planet. Showchetu, každému po prostupu do téhle dimenze z fialový a zjemní kůže.
A našou chatu se podíváme v druhém dílu. A smykmo. Tady zase každému narostou v podžebří žábry. To je vlastně dimenze zastoupená vodním živlem. Takže některé planety jsou vlastně takový vodní skrumáže. A pak Naharas, která je zase známá největším případem sexuálních úžehů a kde se pěstuje hodně valenský tabák. Tak, to jsou dimenze. A co se týče posledního roku, což je druhý díl artworka, který teď teprve píšu, tak tam máme už jenom 18 bezpečných dimenzích, protože se zvýšil počet propadlých dimenzí na 28 po různých sanacích, po těch, kteří se zhroutili sami do sebe. Patří tam i hypnotické dimenze a takový ty, který prošli stínováním ve smíru, takže se tam vlastně potom přesunul Moškvencír a Torovan. No, to je vlastně velký spoiler, ale já bych řekl, že stejně nikomu nic nedojde, než vlastně se mnou projde příběh artworka, takže whatever. No a co se týká multigalaxií, tak tady už nemám soupis multigalaxií a galaxií a skřivení hvězd do kupa souhvězdí pro druhý díl ještě hotový, to se tvoří průběžně, ale tady, kde teď stojíme, tak máme multigalaxie na Trabal, na Dapleb versus Verstemhaba, co chtěl říct, Kramerová versus Kramer asi, nebo co. Což je spojení pěti největších multigalaxií, stejnomenný koncil Torovan. A Nadamana patrá v Torovanu, Pleb, Goro, Meva v Torovanu, Verox na centrální největší galaxii dimenze Torovan, Stem, počkejte chvilinku, já už tady na to ani nevidím, jsem si dal zobrazení větší, abych se tady v tom trošku aspoň na 100%, no. U který jsem to skončil? U Veroxny. Pak jsem Vatrašnu, Habakve, Dolelí a Sněhoden. Jo, a vlastně, jak jsem říkal, Nada Pleb, jo, to je vlastně ta Nad Amana Patra, Pleb Gromeva, jo, Veroxna, Stem Haba, Stem Vatrašnu, Habakve, jo, že to jsou vlastně, to je to spojení těch pěti největších multigalaxií, Nada Pleb Ver Stem Haba, jo, to je název, po kterém byly známy především. Jo, a tam to je, jako kdybyste museli koukat do Atlasu a hledat to, protože to nevíte. Stejně jako nevíte, že, nevím, Praha má 10 obvodů. No takže tak. Já bych řekl, že tady to dneska nechám. No a příště, kdo ví. A počkat, ještě otázku bych nějakou mohl položit, že jo? No, tak to budu muset teprve vymyslet. Tak, zatím nechme koníčka pěkně odcupitat pryč. Pa, pa, pa.